lidi, máme tady další video z Brawl Staru. Já nemůžu ověřit, je tady nějaký vote, takže jdu votovat. Já mám radši ale 2 megaboxy, star dropy. No, ale tak dám megabox. Já mám taky mám megabox. To je čistě moje, co jsem nosovala já. A šopení se za fré. Uvidíme, jsou 2 free megaboxy! Jupi! OK. Jo, momentálně se dělám na Bestra 5. Koukejte. Svítí to! Jo! Co to je? Jo! Jo! What, lidi? To, co je? To, co se stalo, lidi? To jak? To není normální, ten můj lak. 8. Ty vogo, zase to svítí, ty vole. Ty vogo, lidi. Pin. O další. Hned další. A další. Ty vole. To ne. Ty vogo. Hej, to jak? To jak? Stella šeli na ty vole. Ty vogo. Tak, jdem na to. Zahráme a budu mít 1 star drop. Takže si zahrajeme. Jo, jak to vím, neříkám, není to úplně náhodou. Omlouvám se, že nevydávám videa, musím odpočívat, protože mám zánět ušního. Bolí mi prostě uši obě dvě a mám nějaký zánět asi nějakého ušního vodovodu, nebo ne, to ne, tak ale něco jsem byl bazén, jsem se potápěl, prostě mám zánět něco s ušima, takže musím odpočívat, do teďka jsem spal, teď jsem si zapl YouTube na telce a koukal na Destra, takže mě napadlo, že to pro vás natočím. A odebírejte Destra, dejte mu like a odběr a to samý dejte i mě like, odběr, zvoneček obou dvou a jdeme si teda zahrát.
lidi, oni jsou nový eventy, třeba musíte vyhrát 3 battle v tomhletom eventu Paint Brawl a budete mít Star Drop. Nový questíky. No, takže Star Drop. Ty vole, super. Jsme na první. Takže můžete vidět, že nevím, jestli jsem to bylo i v minulém videu, že mám tady 6000 pohárků, legendárku a nový skin také mám na Alprema. To nevím, jestli víte. Larryho a Loriho taky mám. Dáte tuhletu ikonu. Nechám si Mac. Tak, Mr. Citronek se s váma loučí. Ještě naposledy říkám, zanechte tady like, odběr a dejte zvoneček, ať vám neuniknou žádný nový videa. A to udělejte sami i u Destra. Jo? Tak, zdarec.